to bylo psycho. Dejme stranu nějaký dick -pik. Já prostě jsem začala dělat blbiny až v momentu, kdy jsem se nastěhovala do Prahy. Každý, kdo si prošel opravdu jako škaredým dojezdem, tak víte, že to není příjemný. Sakra, když nemáš hlavu na blbej kokaň. Já jsem měla pocit, že se fakt jako zblázním. Soubrná na akcích být nemůžu. Já jsem se nezvládala dívat na to, jak on se na mě dívá. Tam jsem to jako přepískla. Já jsem fakt třeba nefungovala dva týdny. Co já tady jako, že má na nějaký jako kokaň. vždycky říkám, že do prdele. Kurňa, nejsem šťastná. Já a prostě nejsem člověk, který dokáže žít jako v nějakém fejku. Za téma, který jsem reálně kluci, nikdy, nikde s nikým veřejně neotevírala a hmm. neprobírala. Tři. Čtyři. Jsem anděl, co tě dostal na povel, ale mám letě vzít nebe si z toho něco pro sebe. Mám rád, že ještě lakací lubrikační gel, tak mě námaš až perutě a já do nebe vemu tě. Superboys podcast. zblázním, kluci. Jak to hnedka jsou na vánu, Ne, nejsou můj kamarád. <prarka. laughs> My tady zdravíme Elšku Janu Auer. Já vás taky zdravím, kluci, a moc krát děkuji za pozvání. No, za málo. My si chceme ze začátku rovnou zeptat, kdo jsi, co jsi. Kdo jsem, co jsem. Uh, v bio na Instagramu <laughs> mám napsáno. <laughs> tak podle čeho jiného se taky říct, <laughs> podle, čeho, podle čeho by se tak uh, měla identifikovat lépe, než podle svého bio na Instagramu, že? Ne, to je srandy. Uh, velmi ve zkratce, asi jako primárně lektorka sociálních sítí. Řídím tým v marketingové agentuře, jezdím, jezdím do firm a pomáhám značkám, jak efektivně uchopit tu oblast social media, proto aby jim na jedné straně nejenom pomohla s nějakou uh, vizibilitou v tom onlineovém prostoru, ale zároveň jim pomohla i se zvýšením zisku a podpořila prodej jejich produktů nebo služeb. Proč marketing? Proč marketing? Um, zajímavá otázka. Já jsem k marketingu přišla jako slepá k houslím, řekla bych. <laughs> <laughs> ne, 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 teď vážně. Bude hrozně těžký uh, naladit, um, naladit nějakou jako serious notu Potom, jak jsme se tady teďka co do <laughs> Ale... To nemusíme být Sirius. Já mám Dobře, takže nemusíme být serious. Ne, Sirius. Okay. Ba hele, Babička z Četic mi volá zavolá. <laughs> Uh, já jsem si koupila ty vajíčky Eliško, <laughs> Bože. Mm. No dobře, takže uh, já mám vystudovanou kluci, já mám vystudovanou žurnalistiku a média a světe dívce po tom, co jsem vyšla ze školy o mě nikdo neměl zájem. Nabídli mi jenom, nabídli mi jenom těštěný bulváry, já jsem vždycky chtěla být jako moderátorka, já jsem chtěla dělat jako v médiích a chtěla jsem spíš jako by se vydávat jako touhletou cestou. No a když jsem vyšla ze školy, tak vlastně Eliška jako nikoho nezajímala, že jo. A já si říkám, do prčic. A co teďka ale budu dělat? Naši zaplatili za tu školu jako docela dost peněz. Byla soukromka. A já se vím, že hm, chci působit v té oblasti médií, komunikace. A začala jsem tak nějak přirozeně hledat příbuzný obor v té žurnalistice. A vyběhla na mě tenkrát nějaká úplně juniorní marketingová pozice. Říkám si, marketing, tak jako měla jsem ho na škole, maturitu z něj mám taky, jakože že mám pak ten marketing v reálném světě je úplně něco jiného, než marketing, který se učí jako na školách, tady nám mm -hmm. teda ráda podotkla. Souhlasím, mm -hmm. ale, ale jako, jo, prostě nastoupila jsem bez jakýchkoliv vlastně zkušeností na, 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 moji první, na, na moji první marketingovou pozici a tenkrát to bylo v Lady Labu jste znáte, fitnessácká sportovní značka a já jsem jim dělala influencerku, Ještě jako by opravdu, to byla jedna z prvních spoluprací, které jsem měla. No a oni tenkrát nějak scháněli holčinu právě na, na, na support v rámci zákaznické podpory a nějakou jako zprávu sociálních sítí a tyhle ty věci. Takže, takže tam, tam to tak nějak všechno začalo a pak jsem si prošla různýma marketingovými agenturama a dneska už je to skoro sedm let a dneska mám jakoby pod sebou lidi a jezdím prostě do firm a, a dělám to na vlastní pěst. nice. <laughs> Takže ty si prostě sbírala zkušenosti na té svoji cestě a teď si založila svoji vlastní agenturu. Mm. Nebo Není to? to? přímo moje agentura. Okay. Já jsem Agošku... Um, Stavila na nohy s, s klukama, nevím, je to nějakých třeba š, přes 6 přes let dozadu, ale já bych se pojmenovala spíš takže že jsem takový jakoby rádoby business partner agentury. My máme, máme s Michalem, s majitelkou jako, jako, pěknou synergii, že když prostě za mnou přijde klient a, a, já tam vnímám ten potenciál, že tam moje vertikála v rámci třeba, třeba social PPC-ček, že, že to tu vertikálu už přesahuje a že se bavíme o nějaký komplexnější marketingové strategii nebo že se bavíme o tom, že se jdou prostě dělat audity webu a tak dále, to beru toho klienta a říkám, hele, mám tady jednu super agenturu a <laughs> a mohli bychom vám s tím pomoct. <laughs> <laughs> a, takže, takže je to spolupráce. Nejsem, ani jakoby, já nejsem zaměstnanec agentury, ale je to prostě nějaká jakoby, spolupráce mezi dvouma, řekla bych, separátníma subjektama, který, který tvoří ty věci společně. Mm -hmm. mm. A já, tam vlastně, já tam, vlastně, vedu uh, social media vertikálu. Jasně. takže Jasně. přímo jakoby, socky mám v Agošce mm. potřebu. Co se týče marketingu a influencingu, mm -hmm. uh, jakým způsobem to kombinuješ s tvým osobním životem? Já bych řekla, že je to můj osobní život. Jakože reálně už se to, já to nedokážu, já už nejsem, nejsem v bodě kdybych to dokázala oddělovat. Už se, to tak, už se mi to tak strašně vpilo pod kůži, už se to stalo tak hrozně jako velkou součástí mě samotný, že řekla bych, že to jako je až jako neoddělitelný už v mm -hmm. aktuální době. Protože myslím si, že prostě je to tvoje práce. A když to neděláš pro klienty, když třeba netvoříš nebo nekonzumuješ trendy na základě toho, abys to byl schopný aplikovat u těch svých klientů, tak to zase dělá, děláš to vlastně pro sebe, jo? že mm, já, já, z toho neví, já z toho prostě nejsem schopná vypadnout ani, ani na moment a je to náročný, řekla hmm. bych. Nejsi jako schopná vypadnout nebo jako nechceš vypadnout? To okay, je zajímavá otázka. Terapeut mě dává taky většinou, nemáme ráda. <laughs> Soráč, no. No. Tady my, my, něco, my něco takového děláme, tak trošku mm, no. Hm, hm, hm. Tak jako dobře, tak asi nechci vlastně ani. Okay. Asi nechci. Okay. Asi, nejsem, asi nejsem v, bod, v bodě, kdy m, by mě to štvalo natolik, abych vlastně na tom něco měnila. Mm -hmm. Prostě jsem v synergii s tím, že to je tak, jak to je a že to je moje součást. To je zajímavá ta zajímavý přístup k věci. Ne, ty jsi řekla mm -hmm. doslova, zatím mě to neštve natolik, abych to mm -hmm. chtěla separovat. Mm -hmm. Takže máš nějaké očekávání, že někdy dojde ten bod, že tě to začne štvát? Myslím si, že je to spíš nevyhnutelný. Okay. Jako, jako reálně uh, já prostě mám odmakaných přes 200 hodin měsíčně. Hmm. Dneska se tady asi budeme bavit o závislostech. Já si myslím, že workoholismus je jako Na 100%. velká závislost. A mm, já jsem za minulý rok skončila třikrát v nemocnici, díky tomu, že už mě to moje tělíčko vyplo. <laughs> díky tomu, okay. že už prostě nezvládalo ten, mm, ten, ten, ten tlak a ten konzistentní pohon a. a, a, a to čerpání té energie, jako jo, co, co, jsem, co jsem prostě z toho těla jako by tlačila ven, takže já si uvědomuji, že já jako z dlouhodobého hlediska způsobem, jakým funguju dneska, mm, nebudu moc fungovat do konce života. A vím, že do, té, do toho momentu, dokud moje práce bude marketing a zároveň budu současně s tím influencerka, tak já si z toho, to je jak ten křeček, který se točí v tom kolečku. Já se z toho jako nedostanu ven. Hmm. Takže já budu muset něco z toho, a něco z toho budu muset pozměnit. Jako Určitě. Okay. A kdy čekáš, že to tak jako přijde? O to by mě taky zajímalo. Protože jako třeba někoho to, někomu to přijde, protože ty máš jo, dítě? Mm -hmm. Někomu to přijde, když má dítě? To ře, že jsem se ta... si taky myslela. Ale upřímně, já jsem si myslela, že mateřství vypadá úplně jinak a že já se v tom budu cítit jinak a že. Mm, to celé jako funguje tak nějak mnohem víc jako softově, jakože mm, je to opravdu, je to úplně jako diametrálně odlišný a já paradoxně jsem nejvíc pracovat začala až po tom, co jsem porodila malého, jakože reálně to nebylo tak, že mm, já bych měla našlápnutou kariéru a porodila jsem dítě a tak nějak přirozeně jsem se zastavila v tom hmm. workflow hmm. a začala se víc fokusovat na to miminko. Jába naopak, mě ty mě nejvíc těch pracovních příležitostí začali, začalo chodit v momentu, kdy Piškotovi byl půl rok. Potom jako, teďka už bude mít tři roky hmm. a já bych řekla, že nejproduktivnější, co se co se zakázek týče, co, co když se budeme mluvit prostě o nějakém cash flow a, a těchto těch věcech, tak to je fakt otázka mých posledních jako dvou a půl let. Mm. A když teď on vezmeš, mm. že vlastně je vlastně dokázaný, že to dítě potřebuje matku v prvních třech letech nejvíc, mm -hmm. jak si to teď zvládala, protože ty jsi měla manžela, No, máš manžela, ale už spolu jakoby nejste, to si mm -hmm. ty jako řekla. Mm -hmm. uh, jak, jak to tam jako fungovalo? Protože vlastně tam to dítě jako tu lásku, uh, materskou jako potřebuje? Hele, uh, jsou dvě věci. Myslím si, že uh, materskou, materskou lásku rozhodně potřebuje. Mateřskou lásku jsem mu jako rozhodně uh, dávala, dávám, miluju ho. Tohle to teďka hodíme trošku stranu a mm -hmm. pojďme se bavit o tom aspektu toho času. Okay. Uh, a tam to bylo jasně rozdělené tak, že já jsem byla z časového hlediska spíš v roli toho táty. Když si vezmeme úplně takovou tu typickou domácnost, mm -hmm. jo? Prostě maminka je doma s dítětem a táta, nevím, přijde třeba odpoledne, odpoledne z práce, pak je s tím třeba odpoledne, vykoupe večer, víkendy je ta rodina, jsou všichni jako by spolu. Mm -hmm. To je nějaké jako takové Tradiční ideál jako, tady Přesně tak, přesně tak. No, tak jenom si to věmte tak, že já jsem byla ten táta. Takže mm -hmm. já jsem... A to je právě jako by zajímavý, jo? Že m, když... Se budeme bavit tady o té tradici, tak je někomu divný to, že ten táta chodí to odpoledne uh, domů a že je vlastně s tím dítětem třeba jenom ty odpoledne a plus jakoby, ty víkendy. Tohle to nikomu divný nepřijde, ale v momentu, kdy uh, je to naopak a kdy vlastně... To dítě má pořád ty dva rodiče. Jenom se tam svičly ty role a jenom jako najednou je to ten jiný rodič, který je s ním časově prostě o něco méně než, ne, než je ten druhý. Mm. Ale tady to je jako divný a všichni se na to dívají, jak kdyby to jako nebylo v pořádku a kdybych byla postavená na hlavu. Um, tak ono, a tak, Jako od, přírody, od přírody daný je jako to, že ten chlap že má nějakým způsobem lovit pro tu rodinu, za zabezpečovat mm -hmm. a ta žena se má jakoby, starat a, o, to, o tu rodinu. Takhle to je dlouhodobě jako z hlediska jasně, prostě, jako v a v momentu, doho, Jasně, a v momentu, přírody. kdy nám tady do toho třeba vpadne nějaký covid, a ty jsi fotograf a přijdeš hmm. kompletně vo všechny zakázky hmm. a máš vedle sebe manželku, která je schopná vydělat peníze, tak ty jako chlap máš jako dvě možnosti. Mm. A ještě navíc ví, že ta ženská chce vydělávat ty mm. peníze. Takže před Honzou za mě uh, byl ten tásk jako jasný. Vyber mm. si. Mm. Vyber, jestli ty tady budeš ochotnej spolknout trošku nějaký svoje mužský ego mm. za tu cenu, že teda uh, ta ženská začne vydělávat peníze, protože má prostě, je to pro ní jako jednoduchý, mm. mnohem jednodušší, než pro tebe ty peníze vydělat. Tím pádem bude zabezpečená ta rodina, což je to, co se těm rodičům? Mm točí v té hlavě, v mm -hmm. momentu, kdy prostě se mi to miminko narodí, mm -hmm. chceš ho zabezpečit. Takže tam to ještě bylo hodně jakoby ovlivněné tady tou situací, mm -hmm. víš, jenom bych nechtěla, aby to tady jakoby tak, že um, já jsem porodila a moje představa byla taková, že se vrhnu do, do práce. Jasně, ne, prostě došlo k nějakým situacím, které něco způsobily, mm -hmm. Díky tomu my jsme na ně museli nějak zareagovat Jasně. a zareagovali jsme na ně tím tím způsobem. Je to přijde jako zajímavý, protože jako já tohle a myslím si, že to mm. je jako dobře, protože mm. můj táta měl rakovinu, takže mám musela převzít. Okay. Ale je to krátkodobý. Víš jako není to dlouhodobý mm. jako scénář, mm. který vlastně OK, teď za tebe zaskočím, než se zase dáš do kupy mm. a potom se zase vyměníme role. Mm. Mm. Víš jako mm. že, že mm. Tak to mi přijde jako že správně, že dlouhodobě udržitelný jako ve vztahu, nějakého by protože tam vlastně si už potom jako neperou ty, ta, ta mužská a ženská role na to, mm -hmm. což bych na to chtěl navázat, jako jaký, jak si měla, jak vypadala ta mužská a ženská role ve vašem vztahu, jako jak to tam bylo, nebylo tam nějaký jako, nevěr, jako nerovnováha mezi tím? Um, nerovnováha tam byla určitě a já nebudu tvrdit, že tenhle ten model, jak ty sám si teďka skvěle uh, Řekl, je dlouhodobě udržitelný a dlouhodobě funkční. Může fungovat nějakou dobu. A i my, s Janem, jsme se tenkrát pak dostali do bodu, kdy on se opravdu necítil necítil dobře v, hmm. v té pozici, uh, ve které se nacházel. A museli jsme jet prostě 50-50 a od té doby se uspůsobil ten náš time management a celý vlastně ten koncept a to fungování tak, aby já měla zakázky, on měl mm. zakázky, a zároveň uh, tam prostě nebyla, jakoby ta v uvozovkách nevýhoda uh, adresovaná jedné nebo druhý straně, yes. takže um, myslím si, že třeba když měl malej rok a půl, rok a půl, tak jsme tam tu konverzaci vlastně otevřeli a museli přehodit náš systém. Jasně, OK. A uh, teď, když... Můžu ještě pokračovat? No jasně. Jo? Dobrý. A teď, teď když jako ještě to vezmeme do toho, že uh, vlastně nějakým způsobem tam je nějaká jako, ještě k tomu ta mužská a ženská role, ano. a v ten moment co se to jako přehodilo a on byl teda spíš doma, mm -hmm. jak to vypadalo, jako když to vezmeme jako z logického hlediska, vůbec nechci jako na něho narážet nebo na vás, nebo něco takovýho, s respektem vůči němu. <laughs> <laughs> uh, kluci, um, já jsem se nechtěla dostat tady do toho bodu. Uh, tak já jsem vám říkala, že vlastně jsem od Honzy před měsícem a důvod, proč jsem od něj odešla, mimo XXX x, x, bambilion záležitostí, který víme my dva a nebudu je nikdy, mm -hmm. nikde prostě prezentovat a komunikovat, protože si myslím, že je do toho všem velký kulový, mm -hmm. tak byl ten respekt a je to okay. ta otázka toho respektu. Ok, tak jako nechtěl jsem to teď úplně jako načínat. A mě to zajímalo, protože jako mm -hmm. za mě, mě, mě by to asi dělalo největší problém, mm -hmm, jako mm -hmm, mě jako maskulínů mm -hmm. muži, ano, ano, ano. Ten, ten respekt toho, že vlastně já jako dělám něco, co vlastně není vůbec moje role mm -hmm, v tom mm -hmm. vztahu a, a ta žena vlastně vydělává a má, řekněme to by, má tu moc v té rodině, Máte má ty, Chápu. Prostě, má ty kol kaloty. Mm -hmm. Víš, proto jsem se jako na to ptal, dobře, tak jo, děkuji za, za to. Mm -hmm. Ahoj, Takže to, jako no. jo, prostě, aby, aby jsme tohleto téma uzavřeli, tak mm. určitě uh, jsme si tím na sebe svým způsobem ušili byč, mm -hmm. protože nechci říkat, že z toho důvodu, že jsme to tenkrát takhle udělali a opět opakuju, ta situace nás do toho jakoby dostala a dotlačila, mm -hmm. tak jsme dneska tam, kde jsme, nebo dopadlo to tak, jak to dopadlo. Ale byla... Hele, je to jeden z těch komponentů. Ta mhm. skládačka je opravdu velikánská a tohle je jeden z těch komponentů, který tam má určitě svý místečko. Ok. Dobře. Děkuju za odpověď. Upřímnou. Mhm. Aleško, <laughs> no. upřímně ty dostaneš jako trošičku sodu v komentářích to je jako samozřejmé mm, ale... ale na to já jsem jako zase zvykla Samozřejmě, mm. A na druhou stranu jako za prvý právě ještě jednou děkujeme za tu upřímnost a za druhý, okay. tak to byla prostě určitá určitá lekce, byla to určitá mm. fáze tvýho života, která tě měla, vás oba něco mm. naučit a jako odejít, já ti nechci říkat, co máš dělat, ale odejít z toho jako s tou vděčností, že se to vlastně vůbec stalo a že vás to někam posunulo navzájem, tak je mm -hmm. vlastně ve finále to nejlepší, co můžete udělat. Mm -hmm. Podle mě. Mm -hmm že vlastně hezky, že můžeš z toho vzít to krásný, prostě co z toho bylo, co se si z toho vzali, vlastně udělat z toho jako hezkou lekci a, mm -hmm. a jít dál. A já jsem mi jako o tom jako mě, to, mě to zajímalo celkově, protože já vím, že jako celkově tradičně a i dlouhodobě a vždycky se to dokazuje v každé společnosti se dokazuje, když se jako ty, ty přírodní role, role mm, a mm. a přírodní zákony začnou popírat, tak vlastně ta ta společnost selhává. Ano. Yeah, celkově. Takže právě jako jsem to chtěl jenom, jsem chtěl jenom vědět, jako jak to mm -hmm. máš. Jakoby teďka to mám tak, že si to moc dobře uvědomuju, to, co jsme tady teďka otevřeli a o čem se bavíme. A myslím si, že ten můj budoucí partner, ať už to bude jako kdokoliv, tak uh, bude muset být jako od samého začátku hodně jako nade mnou. Hmm. A já budu muset jakoby cítit tam tenhle ten prvek, abych vlastně vůbec jenom byla schopna uvažovat nad tím, že by něco takový dlouho mohlo třeba jakoby fungovat. Nebo hmm. že bych, jako jo, ale, ale nalejme si čistého vína, bude to hrozně těžký, protože já mám v sobě ty mužské energie strašně moc. Hmm. A to je něco na obranu třeba Jana uh, Honzy. Já mu říkám Jan, on nemá rád, když mu někdo říká Honza, protože je zvyklý, že když byl malý a něco vyvedl špatného, tak na něho křičeli Honzo, takže já mu říkám jako Jana. <laughs> um, tak um, na obranu Jana, on tady tím jakoby dost často argumentoval. Ty chceš po mně, abych byl chlap, mm -hmm. ale ty mi to sakra neumožníš. Mm -hmm. Jakože ty vlastně reálně nejseš ani schopná si plně stoupnout do té svojí ženské energie. A nechat mě být tím chlapem. Takže je to něco, co já teďka sama v sobě mega řeším. Chodím kvůli tomu na terapie a prostě je to pro mě fakt jako velký téma, protože já musím najít nějaký jakoby průsečík mezi tím, abych nepřišla sama o sebe a já fakt jako tu mužskou energii prostě v sobě mám, já prostě budu podnikat a prostě budu vydělávat prachy, já to prostě miluju. Ale musím najít tu úroveň jakoby toho, jakoby jak je to možný proto, aby tím vlastně na tom nebyl bytej ten vztah, anebo ten chlap. Takže proto říkám, že ten chlap si myslím, že bude muset být úplně, nevím, tady prostě co to bude muset být za chlapa, aby vlastně za A mě ukočíroval a za B abych jakoby já si mohla… Mm, – Seberalizovat. – Jo, přesně tak. Mm, – Já můžu jako na to něco doporučit? – No, povídej. Jo? Protože, protože já jsem měl tu, ten stejný problém taky. Mm -hmm. Že jsem měl víc femininní energie dřív mm -hmm. a šel jsem na konstelace. Tam mi to jako to jako hodně mi to dalo najevo, co mm -hmm. je ten problém, kde je mm -hmm. ten problém. Mm -hmm. Možná... možná to vyřešil. Yes, vyřešil jsem si to a vlastně <coughs> v ten moment jako ty energie přijdou okay. správně. Okay. Eliško, ono jde o to, že pokud budeš opakovaně chodit k terapeutovi, tak je tam low impact. Ty mm -hmm. nechceš chodit opakovaně k terapeutovi. Ty chceš vyřešit problém... Mm -hmm co s nejvyšším jakoby, impactem se dá. Mm -hmm. My nechceme, aby se za námi, jako nebo takhle, chceme, nechceme, budeme radši, když se za náma naši klienti nebudou vracet. Yes. Že budou vědět už, co mají dělat. Rozumíš mm -hmm. tomu? Chápu naprosto, no. Že, to, že vlastně ty konstelace vlastně jsou o tom, jako, že se ti ukáže jako konstelace v tvém životě. A je to mm -hmm. hrozně zajímavé, protože ten mm -hmm. koncept je o tom, že to vůbec neřešíš ty. Okay. Strašně tě to posune, yes. úplně změní život. Ale jako to mi to hodně jako pomohlo mm -hmm. a jako pomáhá to, jako celá rodina to užíváme, aplikujeme mm -hmm. a my, my to jako doporučujeme dál, mm -hmm. protože to jsou tady úplně něco na jiný úrovni. Nicméně, pojďme se dostat nikam jinam. Já se chci dostat teď k k tobě, co se týče optimalizace svého zdraví a mentálního zdraví, když máš práci, mm -hmm. máš dítě. A k tomu ještě vlastně seš influencerka. Jakým způsobem tohle optimalizuješ? Co děláš pro to, aby se nezešílela, nevyhořela <laughs> a aby se prostě cítila dobře sama v sobě? Um, ten loňský rok jsem uh, tam tu odpověď na tvoji otázku neměla, neznala. Proto jsem třikrát skončila v nemocnici. A já, mě to nestačí jednou. Já potřebuju... Já to potřebuji zopakovat víckrát, abych, abych si z toho vlastně něco vzala, něco si z toho odnesla. Takže dneska. To ale už můžu na všechno, říct, ale teda v tom případě. Jak to myslíš? Teďka? Že to je univerzální pravidlo tvoje. No, Já. to je, no. to je bohužel moje Děkuju, univerzální. Tako to je moje univerzální pravidlo. Takže uh, bych jenom ráda řekla, že nejsem uh, žádný specialista na to, jak vlastně v tomhle tom chodit, protože v tom chodím velmi čerstvě. Mm -hmm. Chodím v tom od začátku tady toho roku, máš březen, to je kvartál. Jako to. to je jedna kampaň v agentuře, víš co to je. <laughs> <laughs> Ty děláš takové roky, nebo <laughs> tu spot a marketečka. You know? <laughs> <laughs> <He'll be. laughs> Takže... Um, je to určitě, uh, je to určitě fokus. Mm, ve smyslu, když jsem s dítětem, tak mám fokus opravdu jenom na to dítě. Mm -hmm. Musela jsem se naučit a dojít se k tomu, že ve chvíli, kdy sedíme u stolu a malujeme si, tak sakra sedíme u stolu a malujeme si. A já si do té hlavy nesmím nechávat pouštět tenhle ten e-mail tohle toho klienta, tohle ten workshop a tady a tady. Prostě je to teď a tady. A takže tyhle ty vlastně uh, role influencer, uh, role, influencerka, uh, role podnikatelka a role máma, ta partnerka tam prostě už jako není, ani se z má nemá kam narvat, jako hmm, reálně. – to jo? Tam, jo, to tam no. prostě, to už tam teďka fakt reálně to hmm. nefituje, děkuju. <laughs> – To je po to jsem tady. <laughs> – Takže, ty takže, <laughs> takže um, je to teda o tom, že aby to vlastně jako by fungovalo, tak musí být vždycky 100% fokus na jednu uh, část Elišky ve chvíli, kdy se vlastně dějou ty aktivity, které jsou s tou částí vzpěty. Um, jedna věc. Uh, druhá věc, zjistila jsem, že mi dělá opravdu dobře sauna. Jakože opravdu dobře. Mm, já jsem schopná se i v sauně dostat do, řekla bych, meditačních nějakých jako stavů, který mě opravdu prostě tam je takový horko, že ti to vykouří z té hlavy úplně všechno. <laughs> tak originálně. <možnosti>. <laughs> takže, takže sauna a, mm, a teďka. Mám i jako zase po delší době takovou tu, tu fitkovou éru a myslím si, že to, je, že to je super, že opravdu jsem ten trénink vzala za svý v rámci nějaký jako rutiny během toho mýho fungování. Mm -hmm. Takže je to o tom, aby člověk dokázal dobře teda ty aktivity, ty činnosti rozdělovat, je to o tom, aby dokázal tu hlavu vypínat a to se teďka nějak prostě snažím a A učím se to, vypínat. A učím se to, ale já mám obrovský štěstí. Moje nejlepší kamarádka je m, úžasná, co se nějaký jakoby práce sama na sobě s majcetem s, s dalšíma jako věcma týče. a ona mluvíme je takový... Venice? mluvíme o Venice. Shadow Venice. Shadow. <laughs> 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 tak jakoby vend, uh, Vendulka Vendulka mě hodně učí. Mm -hmm. Vendulka mě hodně učí, a my si, nebo takhle: já si myslím, že my se učíme od sebe. A právě tím, jak jsme na sebe strašně napojené, jakože mm -hmm. reálně to jsem asi s žádnou holkou nikdy takhle jakoby nezažila. Tak řekla bych, i když vidím například nějaký ty chyby, které dělá ona, tak já si to natolik dokážu vzít za svý, že už to pak neapliku. A nebo mm -hmm. naopak, když vidím, že tohle to jí pomáhá, tak jsem mnohem víc otevřená tomu to vlastně zkusit taky. Jo? Třeba mm -hmm. co se týče nějaké jako, práce samy, uh, sama, sama za sebou a co se týče tady nějakých, já nevím, jako e, sauna a odpočívání, tak to je, to je, fakt jako něco, co jsem se třeba musela naučit vodní. Hmm, Do té tož... doby jsem si myslela, že to vůbec jako není důležitý, ale ono to nefungovalo hmm. a je to hrozně důležitý. To je skvělé, že to máte jako, že se na, takhle navzájem podporujete. E, já, jsem viděl, že ona má ten nějaký ten projekt, kde se ty, než na tom hlavním videu, tak jsem se to všiml. My e... jsme dělali spolu, to teďka bude v září, e, září nebo v říjnu bude další ročník Uh, projekt Upgrade Me. Uh, první ročník byl o tom, že jsme se snažili propojovat mm, spiritualitu s biznesem, protože je hrozně důležitý, aby v momentu, kdy chceš být úspěšný v té práci a v tom, v tom co děláš, tak si tam právě musíš jako nacházet tyhle ty cesty, jak se dostat k sobě, jako být spokojený prostě sám za sebou. Měli jsme to čistě pro ženy a bylo to takový seberozvojový právě víkend. Mm. Úžasný, v úžasném prostoru zahrada živlu, což je prostor, který je sám uh, o sobě už postavený v posvátné geometrii a tam brutálně silná energetika. Aj. Já jsem tohle v životě nezažila. Uh, v, v krkonoších, to je, mám pocit. To je super, to je mělo, to Hej, jako to bylo, kluci, to bylo, to bylo psycho. My jsme po tom víkendu. Na, nás to tam, na, to, to, tyjo, to, byl fakt jako hrozně silný zážitek. Já mm, se musím přiznat, že jsem vlastně nikdy, nikdy, na žádném jako retreatu nebo třeba kakaových ceremoniích a tak nebyla, vždycky to byly čistě jenom meditačky, nějaké jako meditační procesy, jogy a tak dále, ale mm, jak jsme byli tam a ta, energeti, ta energetika tam byla opravdu enormně silná, tak byť jsme si tam ani nemuseli jako dávat kakao nebo nějaké jako houbičky a tyhle ty co věci. Má, co, co, jsme si... co je s tím kakaem? Za... Kakaový ceremonie. <laughs> co to je? To se dělá třeba hodně v rámci nějakých ženských kruhů okay. a je to um, hele kakao ti prostě otevírá srdce. Kakao otevírá srdce a je to jedna taky by z, z mnohých uh, látek která jako okay. se takhle hodně jako na no ženské, nebo když se třeba i mužský kruhy, to je jako jedno, ale hodně právě v rámci třeba meditací kruhů a tak. Si můžem takhle můžu do, do, do kroužku a dát do ale kámo. Ne, no ne, tak uh, hele, o tom si, ale ne, já nejsem specialistka, takže já nechci o tom tomu mluvit, protože já nejsem specialistka, ale dám vám kontakt na Teresku Kopeckou, okay. což je uh, joginka, organizátorka mm. právě ženských krů, byla současně s námi i na tom upgradeu, měla tam v režii veškeré ty meditace a tak dále. Hmm. A ta dělá pravidelně kakové ceremonie, takže můžu okay. vám dát kontakt. A to je moc sympatická jako mladá holka. Jo, co připadá. vám bude líbit. Jo. Dobře. Um, tak to, to, je zajímavý, to je zajímavý. Ten upgrade mi je čistě pro žené? Uh, hele, já bych asi nerada no, tady mluvila za, za Venice. Uh -huh. Je to její projekt a nějaký jakoby vize, cíle a posouvání toho projektu bych nechala jako na ní. Je si, mm, tak počkáme, každopádně, až jsem počkáme, si. Až jsem, počkáme, až sem přijde. A uh, se. každopádně uh, ta, jakoby ta ambice do, do budoucna určitě není jako taková to dělat jenom pro ženy mm, ale ten mm. první event proběhl jenom pro ženy A to je, fajn, to je fajn že vlastně máte nějakou jako ženskou komunitu která vás jako mm. no, kterou chcete Já jsem právě jsem to chtěl i zeptat co jako přináší svoji komunitě jako, jako, jako influencer. Co jako? já přináším svoji komunitě? Jaká je to Na při... to bychom se měli zeptat mojí komunity. Mm, přiznám se, že jsem si to v rámci nějakého self-průzkumu nikdy tohle jsem jako ne, nezišťovala. Vím, vlastně, že mě to reálně zajímalo. Hmm. Protože já si myslím, že tohle je dvousečný. Ty můžeš mít nějaký pocit a představu o tom, co dáváš svojí komunitě. Hmm. Ale já si myslím, že jako mnohem lepší je se zeptat jakoby těch, těch lidí a kdo ví, třeba by to hmm. nebylo, vlastně třeba by ta odpověď nebyla stejná, takže jste mě díka právě inspirovali k tomu, že. Um... Protože... Až budu večer doma, mm. tak dneska vyhodím nějaký nějaký a zeptám se, zeptám Určitě. se vlastně. potom jako myslím, to. My, potom nám jde vědět, co z toho sešlo. Rozkaz. Protože máme to, máme totiž jako, že když jdeme s nějakým, my jsme se šli s nějakým záměrem nazad tím. Okay. Takže máme jako záměr, takže nějakým yes. způsobem jako už jako míříme tady tím směrem. Yes. Právě proto se ptáme, jsme se ptali i Janice, takže se ptáme i právě tebe, mm. co vlastně jako by, co chceš jako předávat i svojí komunitě, co by tě, jako, co bys jako přála, aby tvoje mm. komunita měla, když tě sleduje, tak jako bys by mm. z toho měla mít emoce. Uh, protože to mi přijde jako hrozně zajímavé jako, pos mm, mm. jako s působ myšlení jako, jako influencera. Myslím si, že asi takový ten primární cíl, který tam mám, tak je uh, právě se trošičku dostávat z těch stereotypů. Ukazovat ženským, že podnikání a materství se dá skloubit. Ukazovat jim, že uh, ty cesty, které k tomu vedou, občas nemusí dopadnout úplně dobře a já jsem jasným důkazem toho, že prostě nebo v rámci třeba, když to budeme jenom pozorovat na tom jako aspektu toho partnerství, tak to třeba jako nedopadlo úplně dobře, ale, ale, ale je to o tom prostě těma cestama chodit, zkoušet, co jak tam prostě bude, kde fungovat, co, co ne a asi tam jako vnímám jako hodně, hodně, jako tohle, protože mě to, mě to vlastně hrozně rozčiluje. Mě hrozně rozčiluje to, jak je v dnešní době vnímaná ta podoba máme tím jedným, jedním jediným vymodelovaným způsobem a já s tím prostě nesouhlasím. A tohle je něco, co když jsme jako se dostali třeba do mého jako directu, a jestli je něco, co, co mi lidi hodně často píšou, nebo ženský, co mi hodně často píšou, tak uh, teďka dejme stranu nějaký dick a tyhle ty věci. Ale teďka se můžeme pak bavit. <laughs> ne, ne, protože ty jsi se tady zase smál, že jo. Takže... Čemu jsem se smál, nebo co? No, nevím, nevím. slyšela jsem, že už <laughs> <laughs> se tady zase usmíváš. Ale prostě, i když jsme u těch dick piců, jak často denně dostáváš? Ehm... Um... Teďka je jeden pán, který... jeden pepík. No, jasně. Který, <laughs> no, který jako m, mi neposílá takovýhle, takový fotky, ale každý den tam mám od něho zprávu, že potřebuje poslat moje ponožky, třeba. OK. Hmm. Ty vole, tak A to je ale třeba už jako měsíc. On mi mě píše každý den. To je Ale já jsem se nechtěla dostat, jenom abych jakoby uzavřela tam tu myšlenku. <laughs> hmm. Když Budeme se bavit o tom uh, ženským publiku, mm -hmm. o tom ženským rozložení publika a ne, ne tady, tady tomu jakoby mužským. Tak mi do toho direktu o těch volek přesně vlastně na konci dne cho chodí, jakoby mesič tady toho typu. Eli, mně se strašně líbí, že to děláš jinak. A mm -hmm. to, je, jakože, to je možná to, jakoby ono. Já chci lidem ukazovat, mm -hmm. že se to dá dělat jinak. Mm -hmm. Ať už v té v tom marketingu vlastně, protože i ty strategie, i ten i ten přístup, to, jak my třeba k tomu přistupujeme v agentuře, vůbec to, jaký klienty my děláme jako v agentuře, že my ti prostě nebudeme jako dělat kasíno, ty fakt v momentu, kdy nejsme v synergii s tvýma hodnotama, s mm. vizí, s misí jako tvojí firmy, nemáme se o, o, o čem bavit, my prostě spolupracujeme s neziskovými organizacemi mm. my prostě děláme jakoby hrozně hezký věci, takže jakoby, myslím si, že Mým nějakým fakt jakoby, posláním je to ukazovat lidem, že se to dá dělat jinak. Mm -hmm. A Jenom hledám ty cesty, ve kterých bych jim to mm. mohla ukazovat. Mě proto, že, jako samozřejmě jako to, jako že se to dá dělat jinak, potom mm -hmm. může posoudit už jenom tvůj syn, až vyroste. No, to rozhodně. Takže potom, až bude ready, tak prostě. Tak se ho na to zeptáme. Zeptáme se. Jako, tak protože, co tam protože, vlastně, vlastně? protože vlastně, protože vlastně ty, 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 ty můžeš říct, jo, ale můžeme to dělat jinak, ale vlastně mm -hmm. on to sám musí posoudit, ale jakože jo dobrý, mamka to zvládla, byla silná, protože já jsem taky měl mamku samozřejmě vítelkou chvilku, mm -hmm. ale postrádal jsem tam nějakou část mm -hmm. a vím, že prostě nějakým způsobem je to taky formovalo, takže samozřejmě yes. myslím si, že on potom sám posudí. Určitě jako si myslím, že to je děláš dobře, nemyslím si, že to děláš, děláš špatně, dělá, ukážeš, že to jde jinak a pokud se ti to ukáže správně, tak to mm -hmm. jako bude. Yes, hlavně myslím, že m, nebo takhle, alfa omega, celého tohohle toho caseu a proč vlastně já se chovám tak, jak se chovám, tak je to, že já jsem si opravdu uvědomila, že když nebude šťastná ta máma a nebude spokojená ta máma sama za sebou, tak reálně není možný, aby bylo spokojený to dítě. Když se na to podíváš ty jakožto externí subjekt, tak se na to přesně můžeš dívat jako s nějakýma takovými předsudkama a jasnou představou, O tom, jak by to mělo vypadat, já vlastně nezapadám do, do těch jakoby klasických puclíček, jak to vypadá, ale já si myslím, že mnohem jakoby důležitý je. Aby já jsem v té svojí cestě, kterou jsem si zvolila, právě byla šťastná a spokojená, protože já bych se mohla vydat tou tvojí cestou. Já bych se mohla vydat tou cestou, kterou mi, na kterou mi někdo ukáže, kterou mi někdo nadefinuje. Hmm. Ale já, když to tam prostě nebudu cítit, já když v tom budu nešťastná, tak mi sakra neříkej, že to dítě to nevycítí taky. Hmm. Takže tohle, co já vlastně dělám, a k tomu se jakoby, to tím chci říct, snažím, snažím se k tomu dostat, že. Já to dělám primárně pro toho máťu, protože já si uvědomuju, že já abych mohla být dobrá máma, tak já prostě musím být dobrá ženská, já prostě musím být dobrá jako podnikatelka, já se prostě sakra sama v sobě potřebuji cítit dobře, mhm. a když tam tady k tomu nebude docházet, tak na tom stejně bude být to dítě tohle je nějaký by můj statement, nějaký moje jako nastavení, tak jak to já mám v Makovici a díky tomu se chovám tak, jak se chovám prostě. Máš to hezky srovnaný. Máš to jasně nadefinovaný. Mm -hmm. no. jsi já jedeš si bomby. si bomby. Děkuju. <laughs> Děkuju. To je jako Matěj nebo Matyáš? Uh, Matias. Matyáš. Matias. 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 Matias My jo. jsme, máme jako nádherný příjmení a to je něco, čeho se do konce života nevzdám, protože ho miluju. Odkud je? Um, hele, já se přiznám, Honzík to tam má takový jako naředěný. Děda byl, jako tam má nějaké jako řecký kořeny, něco je jako německý, no hele, nevím, je to tam takový jako... Orzní německy. No, je, to německy. je to, je to, je to, je to, je to, je to, to. Uh, je to ale namíchaný. A mm. hrozně, se mi, hrozně, se mi, to příjmeně líbí. Je to jeský, a my nevím. jsme díky tomu i měli, řekla bych, docela širokou škálu možností, které jsme mohli vybírat pak v rámci toho křesního jména. A mohli jsme je zabřednout i klidně do těch jako zahraničních mm. a tak. Jo, jak výběr jména, to bylo, to bylo, jako, to bylo krásný. To si úplně vybavu, teď, jak se tady o tom bavím, že se o tom vlastně s lidmi moc často nebavím. Takže to je, to je hezká situace, kterou si prochází ty, ty nadcházející rodiče a mm, maty měl být prostě maty, to je úplně to k němu sedí, když se, když se na něho prostě podíváš, když s ním pak jako seš a tak, tak to jméno k němu fakt jako sedí. Máte Než. to taky, ne? Jako, že někdy taky jako ten pocit, že prostě jsou lidi, ke kterým tak já bych to jméno fakt... jako Ivan třeba. No, já Víš, jako, že... Hmm. třeba Vincent. <laughs> <laughs> <Svátě>. <laughs> ne, normálně už se vám tady vyplat ten hermánek, dám si vodu. dáš si potom, když tak ještě, já ti potom, hmm. když tak dám, kdyby spotřeboval. Dobré, v pohodě. Ale to, uh, další, ještě jedna, ještě jedna, věc, co bych to, a možná jsem ztratil nic. A... V hebrejštině je Matyáš dar od Boha. Já jsem Matyáš, víš, takže mm -hmm. já jsem si jako udělal research trošku mm -hmm. na svoje jméno, takže to mm -hmm. je to dar od Boha, jakoby, no. To je hezký. Hmm. No, tak hmm. já jsem, mě bylo jako řečeno, že přirozenou to nevotěhotním, takže možná zcela nějakým způsobem jako podvědomně jsme se tam i k tomu jménu, jako do, já to nevím, tuhle tu informaci, kterou jsme tady teďka přidali, tak já jako neznám, teďka ji slyším poprvé. To je hustý, co? Mm, no, tak já, já jsem byla i na rizikáči, že jo? Já jsem byla i na rizikáči prvních několik měsíců a. a co to je rizikáč? Jako? Rizikový těhotenství. Protože já jsem. Nejdřív to bylo jako o tom, že, že já jsem měla prostě nějaký jako zdravotní problém, já to jsme věděli a měla jsem tam prostě nižší jako pravděpodobnost, že, že teda otěhotním a jak já ráda říkám... Je to vždycky o tom druhém člověku, a když prostě vedle sebe máš toho správného partnera, který má být tím tátou toho tvého dítěte, tak se to povede. Takže z toho, co doktori říkali, se nám to povedlo na poprvé, jako reálně, jako si úplně dva týdny před svatbou jsem vlastně zjistila, že jsem těhotná, což jsme úplně jako čuměli. No, ale pak jsem měla i jakoby nižší pravděpodobnost, že že to miminko jako donosím a že to bude jako všechno jako v pořádku, takže na, na, začátku ty první měsíce jsem prostě byla jakoby na, na rizikovém těhotenství, musela jsem na sebe dávat víc pozor, musela jsem být víc jako, jako, v klidu, aby, hmm. aby, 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 to všechno dopadlo v pořádku a dopadlo to v pořádku. Co, co, teď work-life balance. <laughs> To je prstý slovo, veď? <laughs> <laughs> Trošku, no. Já bych no? co na ty, jako, no, to máš názor. Um, já si myslím, že to... Ne, já nechci říkat, že to neexistuje. V mém životě... Což jsi už jako i řekla. Jsem, já už jsem vám to řekla. I řekla vlastně, že jo, jasně. Máš my, svůj... Jo, mm. jakože já se snažím, ale já si nemyslím, že tam jsem. Takže já teďka ze své pozice mm, si nemyslím, že to je možný. Jakoby... V Mm -hmm. musím, musím něco změnit proto, aby to bylo možné. Ještě jsem nepřišla na to, co je to, co musím změnit proto, aby to bylo mm -hmm. možné. Takže tady na to téma, já se omlouvám, kluci, ale já vám to asi vám moc neřeknu. Jaká byla Eliška v adolescentním věku? Do kolika let to bereme? Adolescentní věk je do... 15 až 18, řekněme. 19. Možná tam no. hoďme i tu 20. Jako já bych to neškatulkoval, mm -hmm. spíš mi jde o proces. Se... No tak ten proces byl a myslím si dost ovlivněný tím, kde jsem žila a jak jsem fungovala, protože jsem v 15 vypadla z baráku, protože jsem právě chtěla studovat žurnalistiku. Moji rodiče jsou nejvíc podporující přístav, který, ve kterém jsem kdy mohla jako zakotvit. zakotvit. A A mi to všechno umožnilo, takže já jsem vodila studovat na Moravu. A tam jsem právě vypadla od té rodiny a byla jsem jako sama a musela jsem musela jsem se jako dost věcma vlastně protloukat jako v 15 jako sama. Jakože reálně, když se veme, že jsou lidi, kteří studují vejšku a jsou u rodičů do 26 třeba. A já už jako jsem v 15 ty naše neměla. Hmm. Mm, no a myslím si, že i díky tady tomu jsem zcela přirozeně protože mi nějaký takový ten rodinný jako aspekt a ten prvek v tom životě jako chyběl, tak jsem si našla partnera, kterého jsem si tenkrát i, i jako vzala. Já jsem Petra poznala v nějakých šestnácti, myslím. On byl právě ze Vsetína, jako z Moravy, prostě, v, no, takový jako Znává. valach, no, prostě moravák a, <laughs> a takže moje, moje dospívání bylo o tom, že jako jsem měla, že jsem měla čtyři roky jednoho jako partnera, který potom, co jsem dostala maturitní vysvědčení, tak se se mnou z Moravy odstěhoval na sever do Liberce. Tam jsme se jako, jako, vzali, takže já jsem, myslím, to do těch 20 let, nebo celkově já prostě jsem začala nějakým způsobem žít hmm. a fungovat a dělat blbiny. Až v momentu, kdy jsem se nastěhovala do Prahy. Uhum. A o, to bylo vlastně po tom, co my jsme se s Petrem rozvedli a já jsem jako cítila, že na, jako se dosi, to o tom se jako vůbec nechci bavit, ale staly se tam nějaký jako docela jakoby dost, dost velké věci a já jsem pár měsíců po svatbě, fakt jako reálně pár měsíců po svatbě, od něho právě odcházela, stěhovala jsem se do Prahy a tak jako dospívání začalo až v Praze asi. Kolika to bylo? No po té dvacíce právě. My bychom rádi poděkovali CZ za to, že můžeme. Pokud chcete mít více energie nebo doplnit minerály, detoxikovat své tělo jednoduše se cítit lépe tak MytoLife je právě pro vás. MytoLife prodává prémiové doplňky stravy, které jsou 100% střebatelné. Je špičkou na českém trhu a i my využíváme tyto produkty a nehodláme s tím skončit. A pokud se jich vy chcete cítit lépe, zakupte tyto produkty na www.mytolife.cz a s kódem SB10 můžete získat 10% slevu na jakýkoliv nákup. Děkujeme, že můžeme. Takže si přesěla jsem a Hmm? Takže se pojďme do rovnou dostat k uh, planeta Praha. <laughs> planeta Praha a tvoje zkušenosti. Hmm. Co Obdivuju každého člověka, který si zvládne projít Prahou a pražským novým uh, pražským nočním životem bez uh, fakt jako třeba drog závislosti. Já si, já si, já si myslím, že to snad ani jako není možný. Já jsem byla úplně v šoku z toho. Já jsem byla, no ne, ale počkejte kluci, vemte, vemte to tak, vemte to tak, že opravdu žijete v těch jízerkách, jo, v těch jako horách. Ovečky. Ovečky. Mm. Uh, pak máte x let jednoho chlapa, a jste, nebo prostě partnera a jako nic moc jako neznáte jiného. A tady s těma věcmi jsme se jako vůbec jako nesetkali, jakože reálně opravdu vůbec nesetkali. A pak jdete venku po ulici a, a ty lidi to tam jako reálně prostě... Já si fakt do dneška pamatuju ten první moment, kdy to tam týpek fakt jako rýsoval prostě venku. <těk> Jako na ulici. Mm -hmm. A já jsem šla okolo a, a, a ten, ten druhý zárohem, ten už mě tam jestli něco prostě jako nechte, ty vole, ne, nechte mě jako na pokoji, jakože, pane bože, co se to tady děje. A čím víc jsem chodila ven, protože já jsem vlastně přes týden hodně pracovala, um, takže ty víkendy jsem jako měla pocit, že uh, potřebuji upustit páru, takže byla jenom otázka času a byla jenom otázka času, než jsem se stala prostě součástí tady toho Noční, nočního, kultu, života, tý, toho kultu. Toho kultu no? Pustý. Hmm? Jak dlouho to trvalo? Mm, rok. Rok. Nebyl to, nebyl to jeden víkend, uh, byl, to, byl to rok a zpětně jsem za to ale strašně, strašně ráda, protože jsem díky tomu byla schopná poznat svoje slabé místa, silné místa. Myslím si, že to velmi výrazně posvítilo na ty moje slabé stránky, protože každý, kdo uh, si prostě někdy prošel uh, dojezdem, nějakým opravdu jako škaredým dojezdem, tak víte, že to, že to není příjemný a že to tam mm. jako otevírá otázky, který nechcete vidět, na který nechcete odpovídat, který se vám zatraceně vůbec nelíbí. A hmm, podle mě... To byla taky nějaká vlastně součást toho mýho vývoje, teď, když se na to dívám zpětně, protože mě to fakt otevřelo věci, které si myslím, že by se ve mně neotevřely, kdybych se necítila tak mizerně, jak jsem se cítila na těch blbech dojezdech. Hm? Hmm. Ale, ale, jako... <laughs> ale, ale, ale um, pak už jsem cítila, že na to nejsem stavěná, že prostě, myslím si, že každá ta naše fyzická schránka má nějaké svoje limity. Hmm. A já reálně znám spoustu lidí, kteří si takto jako pravidelně, na pravidelné bázi, ulítávají na akcích a pak se s nima potkáte a nepoznali byste to na nich, nebo jsou jako v pohodě. Já jsem jako nebyla v pohodě. Hmm. Jakože já prostě vím, že já na to nemám hlavu. A to bylo třeba důvod, proč já bych nikdy v životě nešla do uh, látek typu, já nevím, jako houby, a, nebo dalekaj. ayahuasca a tyhle ty věci. Sakra, když nemáš hlavu ani na blbej kokaň, tak tady do toho prostě nechoď. Jo, jakože to co, jako to, co mě to fakt dělalo s hlavou, já jsem měla hmm. pocit, že já jsem měla pocit, že se jako, že se fakt jako zblázním a vůbec to nebylo, vůbec to nebylo jako příjemný a já a drogy prostě nejsme kamarádi, opravdu nejsme kámoši, mm, jsem hrozně ráda za to a vděčná za to, že jsem to mohla zjistit mm. a díky tomu už jako dneska nevymýšlím žádný hlouposti, protože přesně už jsem jakoby máma, nemůžu si to reálně ani dovolit, mm. že jo. Takže to to je to hezky nastavený a dobře, že se z toho dostala. Nejen ne, tak někdo se z toho dostane, hlavně z kokainu, nebo či dalších hmm, návykových hmm, ztátek. Hmm, hmm. Ze sněhu, no. Ze sněhu a tak. Hmm. Že, to, že to jako fakt jako dobře, že to zjistila. Teda jako by, úplně jako ten výrok z toho, jako když nemáš na kokain, tak jako do psychedelik. Aha. Je to takový, jako, ten, jako je to hodně návyková látka a nenávyková. To jako jsou a... jabka a hrušky. No. Jo, yeah. okay. yeah. okay. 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 srovnat. Ne, to, ne, ne já jenom to Ale tady má... vnímám tak, že prostě jsem díky tomu pochopila, jak ta moje hlavička funguje. Hmm. A hmm. to, jak se dokáže od, jako otevřít a jak se dost, dokáže strašně jakoby pomátnout, hmm. když tam do toho vstoupí něco, jako, co, tam nemá. co tam být nemá. A teďka, když vím, co reálně, co se právě otevírá lidem na těchto těch jako ještě jako jiných látek, hmm. tak jako naprosto hmm. tohle není pro mě. Jako, Máš tam ten respekt. hrozně ale... velký, jo, respekt, brutálně velký hmm. respekt. Tohle to je, je něco, do čeho bych v životě hmm. Já jsem jako šel do houbeček jen no, dvakrát a no. nešel bych nikdy třeba do LSDčka, nikdy. Nikdy. No, tak já, já, když slyším prostě ty příběhy, tak já bych byla totiž kluci, já to nedokážu popsat, ale to je nějaký můj šestý smysl, nějaký prostě pocit, že já vím, že kdybych se třeba to LSDčko dala, tak ten můj příběh by byl ten z dalších, který by si ty lidi prostě vyprávěli. Že já hmm. fakt jako reálně vím, že já bych byla zkomná se z toho prostě zblázně. Já to prostě vím. Tak to nedávají. Nedokážu to jakoby popsat, ale prostě to vím. To jsou taky ty věci, hmm. které. Jasně. Víš. A to je dobře. Mm. dobře. Já, jsem to, já jsem to měl a už uh -huh. to taky nikdy nedám znova. Uh -huh. ži, ří, už stačilo, uh -huh. byl výlet. No. Co bylo největší úspěch? To, byl <laughs> to byl výlet. No to jo. No. To jo. <laughs> desetihodinový. Aha. Ty vole. Ale jako dobrý, já jsem jako měl dobrou zkušenost, nikomu nedoporučuju samozřejmě, ale uh -huh. jako. Už uh -huh. jsem to tady říkal. Uh -huh. <svrž> mm. okay. Už tak povíme co to, co jsi z toho jako odnesla jako celkově, jako že když to jako zabalíš no. z toho, z té zkušenosti, kterou jsi měla tu roční, co jsi z toho nejvíc odnesla a co jako, co se z tebe jako stalo potom, co jako, ne co se s tebou stalo, ale co se stalo jako, čím se, kým se stala? Protože mm -hmm. přece jenom ta hlavní lekce toho OK, s drogama nejsem kamarádka, to je jedna věc. Mm -hmm. Ale jestli tam těch lekcí právě cených pro to pokračování do toho dalšího života bylo více? Například mm -hmm. lidi nebo nějaký své hodnoty. Mm -hmm. Co tam probíhalo ještě dál? Mm, um, tak jako v prvé Jako první věc, která mi naskočila do hlavy, když si o tom začal mluvit, uh, tak uh, byla ta, že jako když srovnám prostě ty stavy po takže jako alkohol je přesně jednoznačně můj mnohem větší, větší kamarád. Asi si nedok... Takhle, já jsem si díky drogám určitě uvědomila to, že mm, můžou být akce a můžou být zážitky mm, vystupňovaný ještě jako bambilion víc prostě jako emocí, takže i těch jako pozitivních emocích, než když člověk nemá přesně jakoby vůbec, vůbec nic. Ale když si to pak jakoby porovnáš, co za to máš, tak za mě to teda bylo, že ano, tak to jako, to je pro mě už prostě teďka jako no go a ten alkohol mi bude stačit, ale třeba jsem se díky tomu uvědomila, že úplně třeba jako na akcích být nemůžu, protože okay. m, jsem jako díky tomu, že zjistím, jak to může být jako good, tak já si nedokážu představit, že reálně třeba dneska jdu do klubu m, nebo je nějaký festák nebo něco, a já bych si, hele, ale, to, ale jenom blbou prostě decku vína. Ale jenom principiálně prostě musím se udržovat v nějakým, musím tam mít nějaký takovýhle posilovače toho hmm. zážitku. Hmm. A už nejsem schopná tam mít ten zážitek úplně bez jakýchkoliv vlastně jako látek. I jako blb blbá cigareta. Jo? Že to, že třeba když piješ, že se zapálíš jako cigaretu. Nebo mám to tohle. A nikdy jsem nad tím nepřemýšlela. Reálně jako teďka až v momentu, kdy se o tom bavíme, tak si vlastně říkám, že, že jako tohle, je, tohle je určitě jako jedna z těch věcí, mimo to, že jako drogy v žádném případě už nikdy. Tak tohle to tam ve mně asi jako trochu zanechalo. A pak co se týče lidí, tak já si myslím, že jsem měla, mm, že jsem měla taky jako velkou zkušenost tenkrát s mojí bývalou jako nejlepší kamarádkou, kdy vlastně ty drogy byly to, co nás, to, co nás rozdělilo, protože ona mm, Ona to jako nedávala vlastně ještě, ještě víc než já. A já jsem si úplně uvědomila, jak vlastně jinýho, jak jak ten člověk je opravdu jiný, když něco má a jaký je bez těch drog. A mm, reálně mě na tom vlastně i jako stroskotalo jedno z mých jako nejpevnějších přátelství, který jsem, uh, který jsem tam tenkrát měla, protože ona se z toho taky dostala, ale její jako statement byl v tom, že musela odříznout úplně všechny lidi, který s tím byli vzpětý. Mm -hmm. Od té doby jsme se neviděli. To je hustý. Takže ona našla ten spoušť v těch lidech. Přesně tak. A ten spouštěž prostě eliminovala. Ano. A i když vlastně reálně já už jsem to dávno nedělala. To Aha. je možná jenom jako důležitý říct, že já už jsem to jakoby dávno nedělala. Ale ona jakoby jak v tom byla a už i právě ona došla na to potřebu z toho ven. Mm -hmm. A její postoj byl takový. Nebo ta její cesta, kterou se vybrala, bude takový. Přestěhuju se? a odříznu úplně všechno. Hustý. Úplně všechno. A protože ty jsi byla toho součástí, tak vlastně odříznu i tebe. Mm -hmm. A to byla jako docela jako lekcička. To mě potrápilo fakt hodně a nedokázala jsem se s tím třeba rok, možná dva roky. Já jsem se s tím nedokázala smířit. Jakože mm -hmm. jak mi to sakra mohla udělat. Mm. No, Takže tak. Jak ses, kdy ses, proč jsi ses rozhodla k tomu, že přestaneš? A um, co ti tomu jako dostat? Co ten poslední, ta poslední kapka do té sklenice, která se, kde se tako kdy to přeteklo, ta hladina. Kdy to přeteklo, Děkuju. Asi Honza. Asi Jan, protože mm, jsem tam měla viděnu nějakého partnerského života, viděnu nějakého budoucího rodinného života. Mm, já bych vám hrozně ráda řekla, že jsem to dělala kvůli sobě. A že tak by to asi mělo možná být jako i správně. Mm, mm. Že jako to člověk dělá kvůli sobě. Ale já, abych byla zcela upřímná, já jsem jako upřímná, tak já jsem to nepřestala dělat kvůli sobě. Mm. Já jsem to přestala dělat kvůli tomu, že já jsem se nezvládala dívat na to, jak on se na mě dívá. To je ale silný jako důvod. A, um, no a pak prostě proběhl jako nějaký rozhovor mezi a to já nevím, ale to bylo třeba o tom, že jako fakt jako to dlouho nic třeba půl roku nic a pak jsem měla na Beats for love a tam jsem to jako přepískla. A, a on to vlastně, u toho, on u toho vlastně poprvý byl a poprvý to viděl hmm. a byl se mnou i v těch právě jakoby stavech jako, po, že on to slýchal všechno jenom jako z toho mýho nějaký jako vyprávění a věděl, že dobře, Elína, tohle to není ready, ale neměl tu osobní zkušenost. A pak, když měl tu osobní zkušenost, m, tak uh, jsem fakt viděla v těch očích, jak o mě má opravdu jako reálně strach, že tohle to fakt jako není prdel, sakra tobě opravdu není dobře. Ty, ne, ty jako jsi pak schopná nefungovat třeba dva týdny. Jako kluci, hmm. já jsem fakt třeba nefungovala dva týdny. Uh, a myslím si, že tohle to hrozně zamíchalo kartama, protože protože jsem fakt viděla, jakoby, že ho to trápí a já jsem ho nechtěla trápit a de facto to bylo o tom, hele, šáhni na to ještě jednou a já si jako nedokážu představit, jestli my dva spolu můžeme nějakým způsobem jako z dlouhodobého hlediska fungovat. No a od té doby, nevím, čtyři roky, už ani nevím, jako co to jako je a už bych to prostě v životě jako neudělala super. Takže to tvoje osobní proč bylo větší než ty, než to užívání si těch drog? To rozhodně, ano. Super. Hmm. super. Jaký máš doporučení pro mladší generaci, která se třeba v tomhle jako ztrácí, která neví, co a jak, která nemá svůj smysl, která prostě je utopená? Mm. Já si myslím, že je možná potřeba se občas jako do té určité hloubky jako potopit proto, aby se jako zjistilo, jak to pod tou hladinou vypadá. A že mm, ta cesta je možná někdy jako ta osobní zkušenost, že něco od sebe záměrně jako distancovat, mm, bránit se tomu. a možná jako vždycky jako není třeba úplně dobře. Ale myslím si, že to říkám z toho důvodu, že vím, že jsem měla natolik jako silnou sebereflexy a jsem řekla bych jako celkem obecně jako silný člověk, který se s tím dokázal popasovat. A myslím si, že někdo, kdo nevím, si třeba procházel fakt špatným obdobím, velkýma drogama a tak, co já tady, jako že má na nějaký jako kokain, víš, že to zase prostě jako není nic. Ne, já to nechci ještě takhle, já to nechci zlehčovat, nechci teďka, aby to tak, takže to zlehčuju, ale já jsem... Máme takový úspěšný rilskou o tom na našem roku. Super, ale já jsem, ale já reálně jsem nikdy nebyla člověk, který byl ve studiu, který no. jakoby to poznal jakoby no, ve studiu jasně. a já by vím, nebo viděla jsem, jako jak ty lidi, nebo když o tom prostě mluvili, nebo viděla jsem, jak ty lidi jako dopadají a já jsem, mi potřeba říct, že jako já jsem nikdy o jakém tady v tom... Mluvíme. No jako studio. 54. Asi, já nevím. Všichni o tom mluví, já o ty jsem byla... Jo, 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 mla... jo, jo víme. No. Jo, byli jsme tam. Um, no takže, uh, že si jenom jakoby myslím, že člověk, který se opravdu potýkal jako ze silnou závislostí, člověk, který si prošel různy, různým spektrem jako drog, by ti tady jako říkal úplně jiné věci. Ale já tím, že jsem, myslím, že jsem to měla hodně jako takovou jako lehkou zkušenost. Light. light přesně. <laughs> uh, takovou, jako ano, to bylo, bylo to jako pořád, to bylo light docela. Uh, tak uh, to moje východisko je z toho takový, jaký je. Prostě Super. klidně se fakt jakoby potop jenom, ať to proskoumáš, až to, ať to vypozoruješ, ale nezapomeň se vynořit nahoru, až budeš cítit, že ti to nedělá dobře. A hmm. to je přesně to, co jsem musela vlastně uh, udělat i já sama. A teďka je jedno, jestli. Dobře, nedělalo to dobře tomu našemu vztahu, hmm. ale nedělalo to dobře jako ani mě. Hmm. Jenom mít tam tu sebereflexy, hmm. kdy už je to přes čáru. Hmm. No, doslova. <laughs> <laughs> Geniální zakončení. <laughs> Ach jo. Ne, když to jako vezmeš, tak prostě každý si musí spadnout asi na dno, aby si uvědomil, co je vlastně důležitý v tom životě. Určitě. Myslím A musíte. ty jsi to asi jako pochopila hezky. Jak to tak jako vypadá. Trošku se namočí v té špíně, aby jsme byli čistý, jo? Jsme se vykoupali do spávku, <laughs> dost. Ty vole, <laughs> no mě až, jste pěkně, až. mě jste pěkně vykoupali. Pojďme se dostat trošku více do tvý expertízy. To je strašný skok. Je to skok, že, jako, že, že potom, je tam obrovská co jsme, propast. Tam je ne? obrovská propast a hlavně si myslím, že nebo mě samotný je teďka úplně stydno mluvit o mojí práci a prezentovat <laughs> se jako někdo. A kdo jsi říkala, že jako tvůj život je s tou prací zpět? No tak... to jako je velmi, no, co, ale teďko. potom, no ale jako no. potom, co jsme tady teďka probrali za téma, který jsem reálně, kluci, nikdy, nikde s nikým veřejně neotevírala a hmm. neprobírala, tak je, a což je právě jakoby ten, jakože je to, je, nebo je to jeden z těch důvodů, protože prostě, ber to tak, že si buduješ Nějaký svoje PR. Hmm. A jsi opravdu dobrý v tom, co děláš. A máš za sebou výsledky, pomáhaš lidem, pomáhaš těm klientům a jsi na sebe pyšnej za to, kam jsi hmm. dostal a za to, co děláš. A mm, tohle je prostě něco, za co jako já se svým způsobem jako trochu jako stydím. Já jsem na jedné straně vděčná, že se to stalo, ale stydím se za to a, a, a nechci to vlastně napojovat na mm, tu špičku ledovce, kterou teďka vidíš. Hmm. Jo, ten ledovec, to mi že že možná, co jakoby, uh, jako... by jako Jo, jo, přesně. Protože uh, ta, ta moje práce a ty moje výsledky, ten profil na těch sociálních sítích, to je ta špička, je to ta špička, hmm. kterou ty vidíš. a je tam hromada bordelů pod tím. Je pod tím fakt hromada bordelů a je tam strašně moc prostě jako překážek a těžkých věcí a, a, a těžkých dnů, ale tohle to jako by není vidět. Hmm. A já vím, že já jsem vděčná za to, že k těm špatným věcem došlo, protože mě to dostalo jako tam, kam mě to dostalo a teďka se můžu prezentovat tak, jak se prezentuju. Můžu vypadat před těma lidma tak, jak vypadám, ale Není to něco, co ty prostě na první dobrou chceš vlastně teda jako ukazovat. Hmm. Protože to je to tvoje, to je to, kam tě to dostalo, to je ten hmm. tvůj background, to je prostě to jsou ty insighty, které ty tam máš. Hmm. Uh... Je to dilema. no. Je to no. Ústý, veď? Ale, ale přitom vlastně jako překrásme jsme, jsme všichni no. jenom jako lidi, hmm. a každý děláme chyby a každý se nějakým způsobem prostě vyvíjíme a a musíme se vyvíjet proto, abychom se mohli posouvat. Takže prostě ať se to všichni klienti pustějí a poslechnou si, poslechnou si to a pak, jsi se mě objednají na, a pak, mě na tvorbu té marketingové strategie, že jim teda řeknu, jak se to dá, jak se to jako dělá. Ale já si třeba myslím na, druhou stranu jako tím, že jsi to řekla, že třeba si to jako i ten burden prostě vypustila, hmm. tak třeba ti to zase udělá jako jiný, jiným, způsobem dobře, víš co? Hmm. Že jako aspoň jako tohle vyleze prostě najevo, OK, taková jsem byla, ale teď jsem tohle, tak čumte tohle si myslím, že je důležité jako poznat to, OK, tohle se tady dělo, tohle jako, je rea, re, jako reálný život někoho, kdo do toho takhle mohl třeba spadnout, mm. ne úplně ale spadnout, mm -hmm. a dostal se z toho ven a jako z toho je úspěšná jako podnikatelka. Mm. Víš? To si myslím, že je extrémně jako prostě jako, um, jako, pozoruhodný autentic... a je to, Chápu. je to hezký, hezký vzor toho, jak by Chápu. to mohlo jako hezky skončit. Dobře, tak jo. Já to otázku mám, ale jako, jelikož fakt ona se sem jako nehodí, jakože... No. Můžeme ji sformulovat tak, aby se do toho konceptu nějakým způsobem hodila. A jakou otázku? Ta otázka je taková, že hmm. Trošičku bych ji rozvedl s tou předešlou, s tou mladší jako generací. Yes. Protože naše cílovka, kterou my jsme chtěli iniciativně jako inspirovat, mm -hmm. tak jsou prostě ty mladší generace, právě v tom adolescentním věku. Mm -hmm. Pokud oni budou chtít nějakým způsobem dojít k té seberealizaci, mm -hmm. tak vzhledem k tomu, že ty jsi Marketka mm -hmm. a v dnešní době je to obor, který se dá strašně dobře jako zmonetizovat. To je a je, je, je všude kolem nás. A díky tomu, že všichni máme přístup na sociální média, tak tam můžeme právě mm -hmm. takhle fungovat mm -hmm. a budou. Si tu expertízu. Co by si hmm. takhle doporučila právě té mladý Elišce, řekněme, která neví, kam se jako hnout na základě svých zkušeností? Um, každý člověk a v tom dospívajícím věku je to o to těžší, protože ty, ty emoce tam v tobě tak nějak jako se hrozně rychle přelívají z jedné na, na, na druhou stranu a je těžký se v nich někdy vyznat, ale... Já si myslím, že klíčem uh, k tomu, aby si věděl, co dělat nebo kam se ubírat, je mít dostatečně dobře nacítěné to, v čem ti není dobře. Uh, já vždycky, když jsem se nemohla rozhodnout a nevěděla jsem, jakou tou cestou se prostě vydat, um, nebo co je to, co chci, tak jsem si říkala: OK, Eli, tak v klidu prostě netlač na sebe, tak mi řekni, co nechceš. Co jsou ty věci, které ti nedělají dobře? Takže já, já tady k tomu chodím vlastně z opačného úhlupu, z opačného konce, jestli mě rozumíš. Jak je. Ale to je super, právě já jsem rád, že to zaznívá. Mm -hmm. Tady to ještě nebylo, tahle myšlenka. Tak je? jsem ráda. No, tak no. to jsem ráda. Super. A, <laughs> zároveň, a zároveň teď, jako v dnešní době, jako jsou, jsou uh, sociální sítě jako in, zároveň to vlastně vytváří nějaký osobní brand. Ano. Když někdo si chce začít třeba nějaký osobní brand a je na začátku a nějakým způsobem uh, se hledá, co mm. bys mu jako doporučila? Mm, vybrat si platformu, protože těch platform je tady víc, která, na které se ti bude tvořit, mm, řekla bych, nejpřirozeněji, co se tebe jako osobnosti týče, protože v momentu, kdy třeba člověk je jako já má hodně silně vyvinutý nějaký estetický cítění a je třeba hodně na tom je, uh, hodně jako háklivý na ten vizuál, hmm. tak uh, ti bude na Instagramu velmi dobře, hmm. bude ti tam jako hodně příjemně. Hmm. Uh, kdežto to zase, jestli seš jako schopný uh, generovat Velké množství videí, jako hmm. klidně ideálně prostě každý den natáčet a ne vždycky uh, to natáčet tak, aby z toho vypadlo něco, co vypadá hezky, musíš si za sebe i kolikrát fakt, jako nebudu ani říkat udělat srandu, ale musíš být ochotný za sebe udělat totálního jako blbce kolikrát uh, na základě toho, aby si se byl schopný svést na vlně nějakého trendu, tak byš třeba jako na TikTok. Hmm. Jestli... Uh, jestli uh, ti vyhovuje nějaký, nějaká jakoby delší dokumentace toho, toho, co děláš, máš další uh, formáty v obsahu mm, a byl by si OK s tím uh, lidi třeba v něčem jako edukovat, vzdělávat a tak, tak jako běž prostě na YouTube. Hmm víš, je, je, je hrozně záleží, hrozně záleží právě, jo, v čem, v čem se cítíš dobře. Povaha těch platform je je různá. Hmm. A ty musíš znát tu svoji, znáš pak tu povahu té sítě a kde to teda tak nějak vlastně jako spolu hezky lícuje. Hmm. A tak tam bych šla jako první. Já si nemyslím, já si vůbec nemyslím, hmm. že mm, úspěch nějakých jako na sociálních sítích a, a, a tvorby toho osobního brandu je o tom, že musím teďka hnedka se ráno probudit a nainstalovat všech šest socek, že už je ještě tady prostě jako mm, LinkedIn, dal, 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 další věci, mm, x a tak dále. A nemusím být všude. Hmm. Ať si nejdřív opracuju tu jednu platformu, zjistím, jak mi tam je, dám nějaké množství energie do tvorby toho obsahu, a zjistím, co mi to dává, jak se mi to vlastně vůbec vrací. A pak v momentu, kdy si to tady jako očkrtnu a testnu, tak se můžu vydat zase na další platformu. Třeba. Takže tohle je nějak jako, jak já to tam třeba tohle jako vnímám. Protože každý ježíš marná, jako každý ti bude říkat, um, takový ty věci, ty byla úplně milu, ježíš o těch markeťáků. <laughs> Let's go. Hlavně pojď, <laughs> <laughs> <ale> a já <mizerky. laughs> No ne, ale víš taky to ta autenticita, a buďte jako, buďte jako, buďte autentický. A hlavně musíš začít. Hlavně musíš začít tvořit. Ten moment, to je to, když vemeš ten telefon, nastavíš tu kameru a prostě uděláš to své první video. A říkám, vždycky, říkám, že to je do <laughs> Prostě, já se tady na to úplně alergická. Tak to je jasný tohle. Takže, já prostě nebudu říkat těm mladým lidem tyhle ty věci. Jasný. Nejsem motivační coach. Který je mimochodem, mimochodem, motivační kouč je dneska taky každý ty tyhle, kdo ráno si, nevím, vstal z postele a řekl si, že bude motivačním koučem. Nebo to máme takhle pocit v tom v rámci toho online prostředí? No jasně. Jak se tebe můžu, Eliško, najít lidi v digitálním prostoru? Tady? Pod um, mým jménem Eliška, Jana, Auer, všude. Mm. Kde. Já už jsem dneska všude, kde to jde. OK. Nebo takhle vlastně mm, vůbec si nejdu v X-ku. Mm. Um, tam, tam vlastně jakoby, tam jakoby nejsem, ale LinkedIn a vlastně tím, že YouTube channel byl vázaný na, na ten náš uh, párový content a naše, na naše jakoby párový podcasty, tak uh, vím, že vlastně ani na YouTube teďka hmm. teďka nebudu. A jsem s tím OK. Mám LinkedIn, jakožto fakt profesní uh, sociální síť, uh, kde je nějaká expertíza. Pak mám Instagram, hmm. který sice třeba není tak uh, velký nebo virální jako můj TikTok, ale je to to místo, kde mě právě strašně dobře. Hmm. A pak je to teda ten, ten, ten TikTok, kde vlastně nás je většina lidí ho zná, jakoby s Janem, s Janem z TikToku, tak ten náš hashtag Auerově to má přes nějakých, já nevím, 94 milionů jako uh, zobrazení. To Co je nevěděle. jako... Ustý. No, hmm. takže ten, ten, no... Takže hashtag budeme dávat ale No ale všude. teďka už tam nic jako přibývat nebude, že jo? Nebo jako takhle, my jsme se o tom bavili, my bychom chtěli asi určitě v nějaký tvorbě společného obsahu pokračovat. Vesně, zapomněl. Přesná jsem stop. Chtěli bychom v, tvor, v tvorbě společného obsahu pokračovat, ale nechci to tam linout tou formou párového kontentu jenom kvůli číslům. Hmm. Když vím, že bychom to mohli dělat, a vím, mm. že bychom ty čísla měli, vím, že bychom měli spolupráce, rovná se vím, že bychom měli peníze, ale já prostě nejsem člověk, který dokáže žít jako v nějakém jako Fajku. fejku. A to mm. byl i ten důvod, proč vlastně já jsem s tím šla ven. Původní mm. domluva s Janem byla, aha, jako reálně, o kolik my jsme přišli peněz. Mm. O kolik my jsme přišli spoluprací. Díky tomu, že Eliška se tady impulzivně jednoho rána rozhodla, já nebudu žít ve fejku, a mně je jedno, že tady máme něco nasmluvaného. Já chci uhum. prostě lidem říct, že kurňa nejsem šťastná a že prostě uh, v tom, uh, že prostě spolu jako nežijeme a že já se tady nebudu smát na kameru, že já tady nebudu natáčet nějaký párový obsah, protože to není prostě to, co já jsem. Není to to, co jsem jako já teď, to, co žiju. A, a nebudu to, nebudu to jako by tvořit. Takže uh, párovej ani náhodou, ale jsme rodiče rodiče budeme prostě už na pořád. Já mám Honzu hrozně ráda, já si Honzi hrozně vážím a myslím si, že ten náš vztah je moc pěkný na to, co se vlastně teďka jako stalo. Hmm. tak si myslím, že jako jsme opravdu hustí, jak to oba dva zvládáme, jak spolu jako komunikujeme, kolik času vlastně jako by spolu, spolu trávíme a tak. A jako na tvorbě. On de facto, Honza je hlavní fotograf, lomeno videomaker můj, mých jako kamarádek, my děláme společný produkce, já mu, já mu prostě dohazuju klienty, já jsem teďka začala před nějakou dobou individuální mentoring s Rágem, s tím jakoby zpěvákem a uh, v momentu, kdy se mě prostě zeptá na to, hele, teďka bych přesně potřeboval pomoct takovéhle produkcí, Jan, víš, mm. jakože mm. já nad tím ani jako nepřemýšlím, mm. takže my to máme fakt hezky nastavený a Myslím si, že je jenom otázka času, než třeba začneme uh, natáčet nějaký jakoby, další společný obsah. Jenom už to nebude obsah o, o tom, jsme manželé, jsme hmm. partneři, ale bude to občas uh, bude to obsah uh, o tom, hele, jsme tady rodiče a pojďme házet nějaký třeba skeče a scénky, Fakt jakoby z toho rodinného života, hmm. protože to je to, co jsme, jsme prostě rodiče a vždycky budeme rodiče, hmm. ale už nebudeme ti partneři. To je super, třeba můžete dělat jinak, to jak mají vypadat rozvedení rodiče. Je to tak bylo protože, by to... protože i to mě stará, že, hmm. že to potom vlastně týrá se to dítě, jen kvůli tomu, že tohle, ego mm, rodičů. Naprosto, tohle to je strašně mm, citlivý téma a myslím si, že, nebo ne, myslím si, vím, že ho budu chtít otevírat potom, až budeme s Janem opravdu oba dva OK. Hmm. Až hmm. budeme OK, tak tohle je něco, co já stoprocentně budu pouštět ven. o po čem budu mluvit, Určitě protože... Určitě podporu, protože tohle je, tohle je fakt jako dilema. Hmm. A myslím si, že to jako poškuze hodně dětí. Hmm. You go, girl. You go. yeah <laughs> <Jo. laughs> <laughs> you got your back from right here. <laughs> <laughs> jo. Díky moc, Eliško. Eliško, Já děkuju, tě. kluci, bylo to děkujeme. bylo to boží, to je úplně. Hmm. Bylo to boží. Veškerý odkazy, veškerý odkazy budou samozřejmě v opisku na tvé profily. Yes. Pro další hodnotný a autentický epizody. Vlastně s tvůrci, s podnikateli, s odborníky. Tak dejte, dejte like, odběr a zvoneček. Protože my to neumíme už ani jinak než autenticky. Ano. <laughs> děkuji, děkuj, taky děkuji.